Už mám zaprašený mobil, vole, z tebe, šulíní. Už natáčíš? Já. Vavrec. Name Vavrec. Tak to Teď to nechytne. Night Drive. Teď tak jak ten pátek? Maj, pojedem. 6? Domů ještě. On se dává trošku, ale neumí to vidět. Je to jenom. Piči bacha, měl jsem zabíjet. Piči, to máme urval, vole. Piči, tvoje nepoužívám mozek vůbec, jak jede, vole. My jsme to jednou urvali, tu kolosu. A on, vole. Co? To je chuj. On to urval, ne? A vole, já nevím. Vole, děje se pičený po dvou malem, vole, kokot, vole. Něco řekla, že potom, včera. Jsi piča?